Tak trochu se mi zdá, že se v poslední době stávají erotické hračky nedílnou součástí každé domácnosti. Na český trh jich přichází stále více a více. Posledním takovým nakupovacím trendem se stal pomocný erotický nábytek. Různé houpačky, zavěšovadla, tyče, polštáře a podložky, díky kterým si můžete vyzkoušet pozice třeba z Kamasutry. To nejsou polštáře k televizi, to je... Ne, skutečně to nejsou polštáře k televizi Štěpánko, jsou to polštáře na sex, No tak. erotické polohovací matrace. Tady ten polštář Loverator Love, ten je jakože takový multipolohovatelný, tady s ním můžete jakoby dělat různé věci. Aha, takže chápu to dobře tak, že jde o to, aby třeba pánev byla o něco výš než standardně. Tak. Kdyby chtěla Tereska na břicho a třeba Kdyby chtěla na pozice břicho. ze zadu. Jednoduché, vyměníme. Já se trošku bojím, nepotřebuje to nějaký návod k manipulaci zrovna Návod ten... dodáme, to je v pohodě. Jo? A já myslím, že každý člověk, když se na to Si podívá, najde to tak svý. si najde to Aha. své, přesně tak. Náš hlavní produkt v podstatě, který se skládá jakoby ze dvou klínů, ze dvou matrací, z velké matrace Airlove a z malé Flatiron. Pardon, jenom vždycky musíme mít tyhle ty dva kusy? A nemusíte, určitě ne, stačí jenom jeden kus. V podstatě prodávají se i samostatně, ale tady to kombíčko je lepší v tom, že se na tom dá dělat určitě víc věcí. Tohle si můžete polohovat, jak chcete, potom můžete si to posouvat jakoby nahoru dolů. Ono to taky závisí, jako jak je ta holka velká. A vy jste nám přivez polštář, který má i pouta, což mě konkrétně teda nadchlo. Máme tam vlastně ty pouta na více místech. Dají se připoutat i nohy? Tak nohy se dají připoutat buď to tady. Takže tím zajistíme, že partnerka se ani nehne. Jak jste vůbec přišli na tyhle úžasné polštáře? Tak nechali jsme se inspirovat trochu ve světě. Trochu jsme se Takže je to nechali... český výrobek? A je to český výrobek. No tak to je krásný. Tohle je kompletně český výrobek. Loverator je český výrobek. S tím, že jsme se nechali trošičku inspirovat, dotáhli jsme to k dokonalosti. Používáme při výrobě kvalitní materiály prémiové, takže skutečně jakoby výrobek je to velice kvalitní. A co ten fialový aerodynamický? Je skvělý v tom, že je právě tvarovaný, anatomicky kopíruje tělo, je výborný třeba pro erotické masáže. Můžete to využívat u telky, třeba jenom se tak na tom válet, jo, na notebooku, číst knížku, cokoliv. Nohy si dát nahoru, když vám odtýkají. Jo, určitě. Přesně. Jo, takže to využití není jenom jakoby pro ten sex, i když je to samozřejmě primární. Vyrábíte třeba tyhle speciální polštáře v nějakých barevných kombinacích, nebo tamhle máme polštářek s kamínkama. Jsme schopni zákazníkovi na míru vyrobit v podstatě ten polštář jakkoliv. Takže i v jakékoliv barvě třeba materiálu? Máme teďka 3 základní barvy, tu vínovou, šampaň a černou. A to jsme si tak nějak ověřili, že prostě funguje, že to lidi takhle Potom lidi jdou vyloženě. Přesně, potom lidi jdou. A kdyby byla poptávka po jiný barvě, třeba žlutá, růžová, asi jsme schopni vyrobit i to. Dá se polštář využít i třeba jinak, než takhle, jak jsme si my ukázali na zemi? Třeba na posteli? Když použijeme ten vape, tak například na jakoby roh postele, nebo na hranu postele, tak potom muž může stát za tou ženou. Aha. A nebo pohodlně kleče a ideálně ta velikost. Ta velikost výška je skvělá. Výška teda. Záleží, jakou máte postel. Dost nízkou.